T-Roc, Tiguan, Tayron. Hledáte dospělé SUV s moderními technologiemi, bohatou výbavou a vytříbeným jízdním komfortem? Volkswagen má dneska v nabídce 3 taková auta pro různorodé cílovky a my si je dneska společně představíme. Zatímco většina aut udělá mezigeneračně docela slušný pokrok, v případě druhé generace Volkswagenu T-Roc se nejčastěji skloňuje slovíčko skok. Druhá generace nejprodávanějšího modelu značky si polepšila ve všech směrech. Vůz na délku narostl o skoro 13 cm a jeho zavazadlový prostor pojme až 475 litrů věcí. Velkou pochvalu sklízí nový T-Roc hlavně za svůj interiér. Mezigeneračně se tady totiž hodně zapracovalo na zpracování i použitých materiálech. A v kabině najdete i nejrůznější zajímavé a vtipné detaily, které vás bude bavit objevovat. Pořád se bavíme o kompaktním SUV s délkou necelých 4,4 metru. O to více vás překvapí vypiplané moderní technologie. T-Roc nejenže dokáže řídit částečně sám na dálnicích a hlavních tazích, a to včetně změny jízdního pruhu, ale umí také sám zaparkovat a vyparkovat. A to v danou chvíli ani nemusíte sedět v autě. Zkrátka technologie, které běžně vídáme až ve vyšších automobilových segmentech. A ještě jednu důležitou roli tohle auto má. Co nevidět, se totiž stane prvním full hybridem v historii Volkswagenu. To znamená kombinaci spalovacího motoru dopovaného elektřinou, tedy pohon, který ale není nutné dobíjet ze zásuvky. A pracuje se taky na ostré sportovní verzi R. Pokud pořád preferujete spíše diesel, máme dobré zprávy. Větší modely Tiguan a Tayron je nabízejí v podobě osvědčených 2 litrů TDI. Mají zátah, jsou úsporné a silnější verze disponují i pohonem všech kol. 4kolkou disponuje i 2litrový benzín 2.0 TSI. Základní verze s 1500 roztáčí přední kola. No a pokud máte možnost pravidelného dobíjení, za zvážení určitě stojí plug-in hybrid. Verze do zásuvky je cenově srovnatelná s naftou a její poslední vydání boduje možností DC rychlonabíjení a hlavně elektrickým dojezdem přes 120 km. To by průměrnému českému řidiči mělo vystačit klidně na 3 dny. Tiguan s délkou přes 4,5 metru působí ve všech jeho verzích na cestách jistě a dospěle. Celkový komfort na palubě určitě podtrhuje i parádní odhlučnění, třeba i díky akustickým sklům. Při nočních toulkách tímhle autem zase oceníte výkon HD Matrix LED světlometů, která vykrývají protější auta a svítí vážně bezvadně. Zábavou pro celou rodinu může být na palubě těchto velkých SUVček třeba i hlasové ovládání, které vaše ratolesti určitě potěší. Ahoj Aido, řekni vtip. To mě moje vývojáři nenaučili, ale zkusím to. Jaké auto je nejlepší do terénu? Služební. Ještě o kousek výše je posazený vlajkový Tayron, který jako jediný nabízí 3 řady sedadel a až 7 míst k sezení. Tohle auto už působí vyloženě luxusně. Rozkročená nabídka pohonu i naladění adaptivního podvozku nabídne vše od pohodové úsporné jízdy přes svižné a jisté přesuny po okreskách. Se silnou naftou potom dostanete parádního dálničního křižníka, který po německém autobánu sviští klidně přes 220 km za hodinu. Kompletní nabídku motorizací a výbav najdete na oficiálních stránkách Volkswagenu. Tak se mrkněte, tu a tam se tady totiž objeví nějaké zajímavé zvýhodněné edice a svůj kousek tak můžete pořídit za zajímavé peníze.